vertrouw. Als dat beter is, dat we morgen de roze aan elkaar zetten. Heet het ons dus het? Dat komt er weer. Oké. Dat we aan elkaar zetten, dat is een regime model voor ons. Tak. Já jsem se to snažil propojit to, co nemá důvod vládat. Takže, co jsou to modely v modu? Taková základní otázka, jak my k tomu přistupujeme. Abych byl na to jako schopný odpovědět, tak se na to musíme sladit, aby jsme vnímali všichni stejně, co to jako model je. A až to tady teď bylo řečeno, tak já to jenom upřesním, jakým způsobem my to vnímáme v modu, to je model. Když se podíváme na aplikaci, tak obsahuje nějakou UI vrstvu, nějaký product view, pak obsahuje teda to, co je model, takže co teda, když v tom UIčku jsou ty presentry a view, tak to je teda vlastně jakoby u nás to modelu. To, co je tam hlavní u nás, je, jsou tam dvě věci, tam business logika a jsou tam data. To prostě znamená, že všechno, co se děje jakoby v našem biznise, v modelu, tak do toho našeho modelu nějakým způsobem reflektujeme. Když to velice zjednoduším na nějakých pár příkladech, tak kdybych se podíval na nějaký jiný web, třeba na Airbnb, tak prostě jejich doménou nějaké ubytování, rezervace, platby, všechny data ohledně toho, ale taky všechny operace s těma datama jsou součástí toho modelu. Za chvilku to upřesním, ale na LinkedIn jenom je ta doména zase jiná, třeba, že jo, ukládají nějaký uživatelé, firmy, pozice, a zase je tam prostě veškerá logika v tom modelu, která prostě se toho týká, že registrace uživatele, jestli můžu poslat zprávu jiným uživateli, nějaký pravidla a další věci. Konkrétně MOLu, to se asi dovedete představit, jaká je to naše doména, jsou to zákazníci, objednávky, hodnocení produktů a nějaký další prostě e-shopové věci, které asi všichni nějakým způsobem známe. Tak. Takže u nás je, tady tím jsem chtěl prostě ukázat, že u nás je ten model prostě nějaký promítnutí celého toho biznesu do toho modelu jako takového. Takže když budete mít třeba logiku, že já nevím, pokud vytvářím objednávku zákazníkovi a má tam aspoň 10 kusů zboží, tak mu dám nějakou slevu, tak je to prostě logika, která je to prostě business logika. Je to součástí toho modelu. Není to někde nějaký kontroler, takže. Tak jakým způsobem se teda naimplementovat úplně jednoduše takovýto model? To se asi taky všichni dovedeme představit. Já jsem tady udělal takový úplně obecný nějaký příklad jednoduchý. Kdy prostě vezmu ten svůj model. Ty dá to asi nějak se blížit. Tak bychom to asi řešili. Podle mě intuitivně většina vidí, že prostě vezmu ten svůj model v tom biznesu a nějakou prostě na modelu dojemný složky model v nějaký aplikace. Jakým způsobem to rozdělím, ty jednotlivé části toho, co ten business řeší, bude asi to, že tam udělám nějaký namespace, tady můžeme vidět, že tam nějaký namespace, prostě card, kde budou věci ohledně nákupního košíku, customer zákazníci, order objednávky a tak dále. Je to nějaký prostě základní přístup, že jo? My ho nepoužíváme, ale já z něj někoho chci jako být, aby jsme se koukli na to, jak jsme se dostali k tomu, co děláme my. Tady tohle je nějaký úplně základní přístup, že jo? Kdy mám v té aplikaci nějakou službu, což je nějaká aplikační logika, kdy prostě když vytvářím objednávku, potřebuji pro to nějaký data, která to nějakým způsobem zvalenou, pak třeba přidám nějakou slevu a uložím ji do databáze. To je vlastně nějaká jedna část toho modelu, že jo? Je to ta aplikační logika, o kterých se tady modelo. Že vlastně můžu pracovat s nima víc jakoby kouskama z toho domain modelu. A druhá část toho modelu, tak jak ji asi všichni nebo většina zná, dělá, jsou nějaký entity, kde tady budu mít přijdu order. Tady v tomhle příkladě jako moc jsme to nemá. Já jsem to vytvářel jenom dneska jako pro příklad. A kromě dat je tady samozřejmě nějaká logika, teda třeba spočítejme celkovou cenu objednávky nebo něco takového. To je takový úplně jako základní jako approach, který si myslím, že většina z nás volí. A když se na tu aplikaci tak podíváme jako na celek, jo, tady se mi to zoomovat, tak.
Tak ta aplikace vypadá nějakým způsobem takhle. Jo, mám aplikace, v který nějaká univerzita a mám tam model, který mám teda rozdělaný pomocí namespaceů do vlastně těch bounded kontextů, když jsme to tak nazvali. A v těch bounded kontextech mám prostě nějakou aplikační vrstvu, entity a nějakým způsobem je ukládám někam. Pracuji s nima. Ty data ukládám většinou do nějaký další databáze, může to být MySQL nebo Oracle. A tady vlastně narážím na úplně základní problém, Líko. Teď jsem tady objevil problém ORM, jo, protože prostě na straně té aplikace má nějaký objekt, prostě order, a na straně databáze má tabulku. Takže to je teda třeba to, jak já vnímám ORM, že prostě je to nejde nějaký tool, jako který mi něco umožňuje dělat s nějakýma entitama, ale to vnímám jako by situaci, do které jsem se dostal. Teď chodím sem, protože mám prostě na straně toho modelu nějaký entity a na straně databáze mám tabulky a musím to nějakým způsobem všechno na sebe naopovat. Jenom projdu nějaký základní možnosti řešení tady té situace. Asi všechny známe. Jaký je počet, tak víte, jak to řešit to odrovno. Podle mě je jako hodně těch možností řešení. Nicméně kdo čet Martina Fowlera, kdysi, knížku, která je 10 let stará, že, tak ten rozdělil vlastně to přístup do nějakých 4 základní vzory. Nějakých Active Record, Data Matter, Table Data Gateway, Robita Gateway. Když to, teď jako to tady nechci prostě rozebírat, myslím, že tady většina lidí zná, ale je to zhruba tak, že prostě já teď můžu vzít ten svůj objekt order a naučit ho metodu save a load a delete. A on se bude umět ukládat do databáze, že jo. Tak to je nějaký active record starý, který byl třeba do té nedíce. Kdo používá do té dva, tak je to vzor data mapper, kde vlastně pro ten objekt vytvořím nějaký další objekt, který ho umí ukládat do databáze. Table data gateway, load data gateway. Je většinou nějakou kombinaci s active recordem, kdy vlastně mám pro každou tabulku si vytvořit třídu. Takže já mám vlastně ten svůj model. Teď jako vyberu si ten vzor nějaký. Buď si to naimplementuju sám. Vždycky prostě můžu říct ve výsledku, že ať se podíváš na jakoukoliv aplikace, tak vždycky můžu říct, že inklinuju k nějakému jednomu tady z těch vzorů. Nikdy to nebude nějaká jako úplně čistá prostě implementace, že asi nic takového jako neexistuje, ale vždycky si to bude dát jako předrovnat k jednomu tady z těch 4 vzorů. A nebo si prostě použiju nějakou knihovnu, no, třeba ty routy. Takže v tu chvíli mám jako hotovo. A nemusím vlastně nic moc dalšího řešit, jo. Mám prostě aplikaci, mám v ní model, mám tam nějakou aplikační logiku, entity a použil jsem nějaký nástroj pomocí, chtěl to nám půjdu dotovat. Ten model mám teda rozdělený, mám ho implementovaný pomocí třít nějakých namespacech. Nějaký jedný z toho se modelu. Teď mě zajímalo, že kolik z vás používá třeba takovýhle nějaký přístup, takovou architekturu. Kdy vlastně to máte prostě někde nějaký z toho modelu, namespace a používáte prostě nějakou... No to máme se tolik jako není. A kdo to dělá jako úplně něco jiného prostě. To je ten zbytek asi. Okay. No, myslíte si, že tenhle ten vzor, nebo tenhle ta architektura prostě má nějaký problémy svoje, který prostě třeba my jsme řešili a museli jsme vlastně tady o toho nějakým způsobem upustit, než jsme takhle dřív jako dělali. Ten základní problém je takový buzzword a to je agile. Vlastně, když se podíváme na tu aplikaci jako takovou, tak vlastně, co je naším posláním jako vývojářů je to, prostě dělat rychlý změny v té aplikaci, který potřebuje biznis a rychle je doručovat prostě do produkce a vědět že nějakou zpětnou vazbu. A tady ten model to úplně jako nepodporuje. On nepodporuje to natolik, aby nám to třeba mohlo stačilo. Můžete být jakoby agilní v nějaký době, kdy prostě pan jako doručujete ty změny rychle. Ale když se na to třeba podívám, tak vlastně
pokud je to prostě v jedné složce všechno, v nějaký jedné složce model. A pokud já udělám nějakou změnu, já nevím, v orders, v objednávkách, tak vlastně to mám, vlastně musím nasadit celou tu aplikaci, takže mám problém s deploymentem. Vlastně musím nasadit vždycky celou aplikaci. To znamená, že vždycky musím celou udělit a vždycky musím testit všechny unit testy v té aplikaci, musím pustit všechny end-user testy a musím prostě vědět, že ten model furt jako funguje, že jo. Takže ten takový projekt může trvat prostě třeba půl hodiny. Já to prostě někam pošlu, nějakou continuous integration nástroje, tady tu změnu v tom orders, a prostě ten continuous integration tool mi to bude buildovat, budu čekat tak dlouho. My jsme se do nějakého velkého stavu, kdy se dostali. Takže mám problém s deploymentem. Že nejsem schopný vlastně deployovat jako rychle. Když se tady, kdy musím dělat deploy celého toho softwaru, prostě celého toho modelu. Ale mě by jako hrozně zajímalo, jaká je třeba frekvence deploymentu, jakoby tady, třeba lidí, kteří tady sedí. Kdo z vás nasazuje třeba jednou za 14 dní? Je tady ještě někdo takový? OK. A jednou za týden? OK. Je docela dost, jednou denně. Tak jako víckrát, super, než jednou denně. No super, to je dobrý. OK, tak se 20krát denně. Veliko, nasazujeme asi 30krát denně. A jako třeba minulý den jsme nasazili 34krát. A kdyby ten build trval třeba půl hodiny, kdybychom museli celý ten web prostě vždycky, nebo ten model se vždycky celý buildovat nebo testovat, tak 34krát prostě půl hodina, že jo? Jako já bych nechtěl být v práci 17 hodin, prostě, protože dělá 34 deploymentů. Prostě chci být v práci 8 hodin. Takže bychom měli deploymentů jako s těmi 16, tak to není dobrý. Třeba Amazon, ten dělá build každý 3 vteřiny. Každý 3 vteřiny nasazuje do produkce teďko. Takže nějaká cesta, kam my se chceme dostat taky. Tak třeba 10 let to mě vrátit. Takže to je prostě jako jeden problém je ten deployment. No. My prostě nejsme vlastně schopní doručovat těm našim zákazníkům ty směry rychle. Druhý problém je, vůbec to nefunguje tak jako teda. Druhý problém je jako continuous delivery, to s tím prostě jeho souvisí. Kdo z vás dělá continuous delivery? Kdo to nějakým způsobem řeší? 3 lidi, 4. OK. Já jsem se dneska moc vrátil z Amsterdamu a byl jsem tam jako 3 dny na konferenci, která prostě byla celá bojů. Víceméně je to konference o velocity, kde se řeší aktuální témata. A byla to celý vůbec continuous delivery, mi přišlo, takže jako, myslím si, že jako bude to dobrý řešit. No. Co to je continuous delivery? Je to prostě systematický doručování kousků malých softwarů od vývojáře až po zadavatele, případně zákazníka. Prostě znamená, že to fakt doručuje soustavně a hlavně automatizovaně. Ty prostě pušneš Gitu, nějaká věc uvěří prostě kvalitu toho tvýho puše, když to tou kvalitou projde, tak děláš nějaký další kroky s tím kousem toho tvýho softwaru, třeba tam dáváš nějaký záležitosti, pustíš kompouzor install, vygeneruješ dokumentaci, vydáš si ho testy, připravuješ nějaký balíček, který je ready na produkci a kdokoliv pak s tobou může přijít a prostě kliknout a nasadit to. To je prostě continuous delivery, pokud si to nasazuje rovnou samo, tak je to continuous deployment. A mám rovnou můžu ukázat, jak to řešíme třeba my, když už tady jako stojím. Tak. Vypadá to zhruba. No, super. Já bych si tě nezastavil nahrávání teďko, co? Jo. OK, nebo jsem potom napustil, tak. Sorry. Škej, jestli tady připojednám. Dobou. Nechci vám tady držovat, pokud jako všichni děláte v continuous delivery, a že všichni neděláte. Třeba můžu do pěrem ukázat, jako děláme. Tak.
Tady mám nějaký aplikace, které my programujeme v MOL, jejich ve společnosti je ještě přesto nevidíme úplně všechno. Tady třeba vidím aplikaci nějakou, tu na tohle stejná strana Gidnete. A prostě dám tady run, a když ten run udělá to, že se natáhne prostě věc z Gitu, zkontrolujeme všechno, kontrolujeme kvalitu zdrojového kódu, nějaký překlepy, copy-paste detektor, pustí unit testy, používáme conception, protože nějaký acceptační testy, funkcionální testy a na konci toho nějaký balíček, který můžu vzít a nasadit do produkce. Na který můžu dát ráno. Však mi řekněte, že vás to úplně nezajímá, protože jsem trochu odpočil, jo? Takže tady dám build. Teď se mi tady ta aplikace připravila nějakým způsobem, je hotová, že jo, testy prošly a můžeme jít a nasadit jí, takže teď už jenom na měsíc a sedím na test nebo na pro, tady vidím tady, že jo, okay. Můžu nasadit tady na produkci. Tak jako nasadíme radši na test. Nicméně v tom velmi nic není, že ono mi to tady ukáže, když tady vlastně jako máš tu deploy a dám to na test. Tak mi to řekne, že vlastně žádný tikety nový tam deployují ani žádný komity. Nicméně můžu klidně udělat nový release a pustit tam teda prázdný zem. Můžu tam pustit prázdný release. Ale to se jako to děje, když se mi to deployuje. No, takže se mi to vypluje, že jo, a takhle nějakým způsobem nasazujeme, což prostě ten přístup... Počká, už to tam bude, ono to asi bude. Takže ten přístup prostě nějaký aplikace, kde jedna složka model, prostě tady jako byl nevyhovující, protože my nejsme schopní to doručovat, ten software rychle. Máme různý týmy z různých biznesových části, a když prostě přijde biznis, že chce něco změnit na webu, a do toho přijde někdo jiný, že chce změnu ve objednávkách, a někdo jiný, že chce změnu nevím, v logistice, jsou to různý prostě, že kousky toho modelu, tak prostě nejsme schopni jakoby jim tam sekat rychle. Máme nasazeno, takže. A iba developeri u vás tlačejí ten build? Může to aj manažer? Jako byl by měl zmáčnout developer, no. Je to spíš automatický. Jako deployment by vlastně mohl zmáčnout i uklídečka, jako teoreticky. Protože ten balík je prostě jde na produkci, že jo. Prošel to vlastně veškerou jako kontrolou prostě toho, že je to v pořádku. Takže continuous delivery je jako velice těžký prostě s nějakým takovýmhle. Jo, ono se tomu nějak říká, prostě říká se tomu. Tady to vůbec nefunguje. Tak. Jaký další problém tohle z toho je škálování. Já když si prostě řeknu, proč jsem tady nakreslil ten browser, load balancer a ta aplikace. Já myslím, že to zvládnu vidět, ale... Něco tam je, když jsem ještě víc zazumovat. Co teď? Je to lepší? Je tady prostě nakreslený to, že vyprostřed je nějaká aplikace a někde sedí naši zákazníci, posílají nám požadavky na náš web, ty jdou nějakým load balancerem a za tím balancerem jsou servery, kde je nainstalovaný ten e-shop. Teď se pak připravuje někam do nějaký databáze. Takže pokud by ta architektura byla takhle a ten e-shop by byl takhle jako nějaký vnitří, je prostě vnitřní softce model, tak když zjistím, že potřebuji přidávat nové produkty, tak jako musím škálovat vlastně úplně všechno, že jo, celou aplikaci. Přidám nový server, kde je nová instance té aplikace, ale to já jako nechci, já chci škálovat jenom ty produkty. Takže jako škálování je taky velký problém. Pak je jakoby, jsem tady zmínil ještě jednu věc, protože u toho nechci strávit ještě další dobu, tady toho jednoho jako slajdu, a to je složitost, že pokud byste měli 100 developerů, a pustili na jednu složku model, tak je to dobrý, protože prostě oni budou, každý z nich bude muset ten model udržovat nějakým způsobem v hlavě. A přitom by bylo lepší, kdyby žil každý, kdyby to bylo nějak rozdělený a nikdo znal jenom produkty a nikdo jenom objednávky. Protože my děláme třeba, souvisí to s počtem bugů, máme třeba u nás zero bug policy,
Nevím, jestli to někdo aplikujete. Kde vlastně děláme vývoj, ale jakmile nám bude debug, tak prostě okamžitě fixujeme a pokračujeme dál. Takže vlastně je to stav, kdy vlastně nemáme žádný bug. Samozřejmě to máme, ale nemáme žádný známý bug a ve chvíli, když je nějaký reportovaný, tak okamžitě vlastně protejká tu pipeline a nasazuje se. Takže ten bug je jenom ve chvíli, kdy se opravuje. Což jako taky úplně by nešlo, kdyby na tom bylo nějaký velký počet lidí, já jsem řekl 100. Nás je 21 jako developerů, ale nevím, jestli to je hodně nebo málo, je to prostě dost na to, aby jsme už to takhle nedělali. Takže jak to děláme, jaký je řešení? Řešení je soustředit se na každý bounded context zvlášť. Tady vlastně říkal, že kolega přede mnou, že ten váš biznis je rozdělený do nějakých bounded kontextů, takže u nás jsou to třeba ty zákazníci, produkty, objednávky a tak dále. A každý ten bounded kontext se dá prostě řešit úplně zvlášť. Bez toho, aby vůbec měl jakoukoliv vazbu nějaký další. My to řešíme pomocí těch microservic, že jo, to už jsme o tom jednou na poslední sobotě mluvili. A máme vlastně na to malinkatý tým, takže ten model se rozseká nějakým způsobem a potom ten jeden bounded kontext je dělá jenom prostě nějaký jeden tým, který mu prostě plně rozumí, ale nemusí rozumět dalším produktům. Samozřejmě může, pokud se někdo zajímá, může rozumět všemu, ale není problém. Tak, abych vám ukázal, jak třeba řešíme jako několik těch kontextů, můžu ukázat třeba dva, abychom tady nebyli dlouho. Takže bych ukázal, jak řešíme produkty a potom jak řešíme objednávky. Tady je vlastně další vlastnost toho, když jsem se toho oddělil, když prostě řeknu, že se věnovat produktům, tak si řeknu, prostě produkty je něco, kde mám prostě nějaký priority, co s tím potřebuji, nějaký požadavky. Prostě první požadavek nejvyšší je škálovatelnost pro nás na produkty. Prostě chceme rozšiřovat nabídku a chceme to prostě hrozně jednoduše škálovat. Bez nějakých zásobů, že jo, do kódu. Potřebujeme, aby to bylo rychlý, že ty produkty jsou všude na webu a potřebujeme to jako jednoduchý do toho hlání data. To znamená to, že když se podíváme na ty naše data, na ty naše produkty, tak to máme třeba pračku, která má nějakou vlastnost, třeba program pro snadné řehlení, ano ne, hlučnost praní. A teď prostě prodáváme ještě nějaký kamna a teď jsem si vytáhl nějaký něco pro kočky a iPhone na toaleťák a je tam toho prostě hrozně moc. A ve výsledku v tom e-shopu máme třeba jako 17 000 parametrů. A pokud by se to řešilo jako normálně relačním modelem, že jo, tak se data budete hrozně složitě detalizovat. Prostě kdybyste chtěli nějaký složitější dotaz, tak musíte dělat prostě hrozný join. Tady třeba vypadá naše relační schéma. Je to vlastně tak, že máte třeba nějaký tabulka produktů, nějakýho typu produktu, štítku toho produktu, parametrů, variant, obrázku, nějaká prodloužená záruka, potom ke každé té tabulce nějaká překladová tabulka, takže prostě dohromady 24. To jsem na to koukal. A vlastně ty dotazy na ty produkty, vlastně dotazování na ty data je složitý, že můžete dělat jenom vývojáři, nebo prostě člověk, který rozumí tomu dalšímu schématu. Takže my jsme zvolili nějaký schema free přístup, kde prostě používáme JSON, který může vybrat na takhle, že jo. A vlastně se do toho můžu naspat jako cokoliv. Je úplně jedno, jestli prostě jeden produkt má barvu a druhý má nějakou velikost. Cokoliv. A dotazování potom na to je taky mnohem jednodušší. Že to query vypadá tak. To query vypadá tak, že třeba řeknu, dejme produkty, který mají variant color red a vůbec prostě neřeším, jestli tam něco taky existuje, nebo prostě to dá jen to, který mají tu vlastnost. Takže oproti nějakým joinům prostě mi stačí strašně jako jednoduchý dotázání nějaký JSON. Tak.
když potřebuješ se seznámit. No taky tak. Jo, když potřebuješ seznam těch věcí. Já jsem tady už jako jednou mluvil o tom, že znáte produkty jako z do Elastiku. Takže ve výsledku, jako ta mikroservis, máme nějakou mikroslužbu, která s kterou mluvíme přes REST API, že jo. A prostě ty data jsou naštvaný v Elastiku. Jako musí tu úložiště, ale mohli byste použít cokoliv jiného, že jo. Mohli byste použít nějaký Mongo, nebo já nevím, Kautiv, něco. Cokoliv, kam se to dá prostě naštvat. My jsme tam navolili Elastiku do tomu dotazování. A tady můžu ukázat nějaký rychlý debíčko, kde vlastně kdokoliv z firmy. Kdokoliv z firmy, kdo zná vlastně údole toho té služby, což je úplně samostatná aplikace, tam může přijít a zeptat se prostě, dej mi všechny informace o produktu nějakým ajíčkem, jo. A ta služba mi ho dá. Pokud si nějaký seznam, že jo, třeba si chci zeptat, dej mi prostě všechny produkty, které jsou v nějaký kategorii, tak se zeptám taky toho APIčka. Zeptám se jenom jak. Zároveň tam máme navržený takový nějaký úplně jako mikro DSL vlastně, kdy se pustím Postmana, kdy můžu vlastně napsat nějaký query. A můžu říct tomu APIčku, chci všechno pro český mall, že jo, protože těch shopů máme víc, takže vlastně shop má nějaký svůj kód a řeknu třeba vytáhni mi všechny produkty, které mají nějaký vlastnosti, které mají třeba kód hned. Takže prostě je tam nějaký API, že jo, pomocí kterého já se prostě můžu ptát. Vrátil nějaký ty produkty. Je to prostě nějaký apíčko, který kdokoliv z firmy prostě může přijít a zeptat se, že jo. Což je nějaká mikrosumpe, já vám můžu ukázat, jak to způsobě naprogramovaná. Každopádně v tu chvíli, já jsem to přednáškal, jako tam měl, že to jsem chtěl nějaký název, já jsem to napsal mol.cz.orm, protože v tuhle tu chvíli, já mám vlastně tu PHP aplikaci a data mám nějaký jako dokumentový databáze, kde mám JSON, tak jako už nemám problém, ORM. Nemapuju prostě entitu na relační databázi. Takže je to jako bez tuhletu chvíli, je to bez ORM, že jo. A vám tady můžu ukázat, jakoby, jakým způsobem třeba ta aplikace funguje. Podíváme tam data. Je to velice prostě jednoduchý. Do té aplikace přijde nějaký request. Musím nějak přiblížit, aby to bylo víc vidět. Prostě samostatná aplikace produktový. API. Je tam nějaký index, prostě do kterého mi přijde request. Mám tady úplně nějaký primitivní routování, prostě to, kde mám nějaký endpointy. Jasně, prostě na straně toho taky tam mám složku model, ale ta prostě zapouzuje jenom ten jeden bounded context prostě přesně toho těch produktů. Takže ono tam jakoby taky najde ten entitu. Tady mám namespace product a taky tady najdu entitu product. Protože tady prostě potřebuji mít něco, co tím na tom rozumí, jo. Já se na to podívám, tak vlastně v tom Elastiku mám úplně všechno třeba pro všechny shopy. A tady prostě říkám, dejme všechno jenom pro ten český, ale ono mi to nějak z toho vytáhne, takže prostě těm datům to musí rozumět, takže nějaká entita tam jako je. Ale je to prostě velice jednoduchý, je to třeba nějaká obálka prostě nad datama. A není potřeba prostě i nějakým způsobem to mapovat samozřejmě na databáze. A je to velice rychlý hlavně. Takovou věc úplně samostatně nepojuju. A vlastně Každá další aplikace, která potřebuje informace o produktech, tak prostě pouze to můžu ukázat tady.
Tady třeba mám nějaký, nějaký prezenter. Jo, tady mám třeba nějaký prezenter, což je jako produktový list. Ten se nachází v nějakém produktu web, který třeba já úplně jako nedělám teď, dělá na to jiný tým. Jo, třeba můj tým se zabývá právě symbol pro produkty a nějakými dalšíma. A tady prostě třeba vidím, že vlastně jediný, když jsem na tom, když jsem na výběru zboží v té kategorii, když se prostě zavolá disprodukt a ty menu. A prostě se pošle nějaký HTTP request, nikam prostě dál, že jo. A na nějakou mikroservisu, která mi vrátí ty data. Takže jako čeho jsem tím docílil je to, že mám nějakoby zapomřený to, že mám mikroservisu na produkty, tam má nějaký úložiště, úplně především nějaký ODM, protože už to úložiště prostě obsahuje ty dokumenty jako, ty produkty jako dokumenty. A mám tomu ještě nějaký tým. Součástí toho týmu je někdo z biznisu a vlastně celý ten tým se stará prostě o ty produkty. Takže tohle je jako i náš namespace jako produkt, který je prostě implementovatý pomocí mikroservisy, jednoho malého týmu a pomocí nějakého SQL databáze. A nebych se podíval jako na další namespacey, takže jsem tam měl nějaký poznámky k tomu. Samostatná mikroservis, samostatný tým, jednoduchá architektura, prostě vymyšlený tak, aby to bylo fakt prostě rychlý. Oddělený prostě continuous delivery pipeline, úplně prostě nastavený jenom pro ten, jenom pro tu aplikaci, samostatný blok a deployment. Tak. Když se teďko podívám, teda ten původní obrázek, tak mezi jako vypadly ty produkty. Já bych teďko mohl vydávat další věci. Takže třeba další věc, kterou jsme z toho vydali, jsou objednávky. Ano, super. A když je z toho vydáte, když nějaký ten namespace vydáte, nebo vypadlit kontext, tak najednou se jako můžete říct, že to uděláte fakt jenom tak, jak to potřebujete udělat pro ty objednávky. Takže třeba objednávky mají jiný požadavky prostě než produkty. Objednávky musely být hlavně prostě jako high-end-able, že řeknu. Tohle to už se uvědomoval Amazon někdy prostě v roce 2007, kdy vlastně věděl, že kdyby jim vypadly nákupní košíky, tak prostě je to pro ně ten nejdůležitější business prostě. Jakmile přijdu nákupní košíky, tak přešli ho strašný peněz, že jo. Takže tam je ta priorita jiná, tam prostě třeba u produktů to byla škálovatelnost, dobrý, tak to může nikdy vypadnout. U nákupního košíku je to prostě priorita high level label. Jsou tam nějaký další, že jo, je tam třeba, jasně, musí se to taky škálovat, prostě jako by návěr bude prostě předejvat. Takže jsou tam třeba tyhle ty dvě. A třeba tenhle Amazon se tenhle uvědomoval a udělal se pro to nějaký special úložiště. To úložiště se pojmenovalo Dynamo, bylo to někde v roce 2007, ale vlastně to nevydalo jako open source, je to taková jako key value databáze, která je nevěřená tak prostě, aby když vám schořilo 900 z 10, tak pak máte prostě všechny košíky. A my to vlastně používáme něco jiného, používáme React, nevím, jestli ho někdo znáte. Je to nějaká key value storage prostě udělaná přesně tady za tím účelem. Aby prostě se nepřišlo o data, když se nám někdy něco jako podělá. Takže máme košíky objednávky, cpeme tady do toho, máme nějaký prostě svůj cluster. A zase prostě máme nějakou mikroslužbu, tady když si podívám. Tak je nějaká prostě purchase API, Nevím, proč u nás neříká objednávkám order, ale purchase, takže máme order, ale purchase API, což je zase prostě nějaký APIčko a zase má nějaký svůj model, kde zrovna používají kluci nějaký přístup, že mají jeden repozitář a různý mapery, jeden mapery do SAPu, jeden mapery do toho Reactu, jeden mapery do databáze a nějakým způsobem tohle to kombinují a mají tam entitu objednávka. A zase je to API, takže když mě zajímá něco o nějaký objednávce, tak to je to.
nějaký úroveň, tady. Tady je centrál číslo objednávky. Prostě mi to zase vrátí nějaký reason. Takže pak z toho webu se zase stává samostatný produkt, který je vydaný a jenom se napojuje na ty různý mikrosupy, že jo, a zase tohle z té věc, která se depoluje zvlášť. Díky tomhle tomu potom vlastně ty týmy jsou nezávislí a můžou každý rozumět to musím bavit v kontextu, upravovat jak chtějí a nasazovat prostě xkrát denně, takže tam máme velkou rezervu, jak si kdybychom chtěli nasazovat 100krát, tak je to asi v pohodě bude. No, to asi všechno. Tam stávám ještě něco dalšího, ale myslím si, že je to vše. Závěr. Provedete rychlý doručování funkčních malých celků pro nás. Dobrá prostě kontinuální delivery pipeline, vytvářet mikroslužbu ze velkého kontextu a propojovat k ní malý týmy, kde je vždycky někdo v biznesu a všechno to prostě udržovat každý 5% úplně maximálně, takže nějaký jako top týmu tam prostě nenajdete. Pro nás je to velký. Protože jakmile to, já třeba vůbec proti OpenAI nic nemám, já ji sám používám ve svých sektorových projektech. Mně to přijde super na rychlý produkování, prostě se musím něčemu rychle zmáhnout. Na druhou stranu, jakmile ten kontext jako jedná z toho, a toho budu se jenom v rámci produktu, tak toho kódu je tam tak málo a mám tam 3 entity. Že jako kvůli entity product variant a param, tam prostě nebudu zavádět do týdnu, ale prostě si udělám jeden objekt repository, to naučím mi to ukládat a jako tím končím, mám to za půl hodiny, že? Takže, keep it simple. OK. Dá se všechno. Máte jí rád, nějaký důvod. Aplikovat business logiky na exekuci.
tak jako by to business logika nějaká je prostě v těch entitách, že vlastně naši potřeba data o tom produktu, vytvořil objekt produkt, ten nějakým způsobem jako zaplní, a ten je prostě rozumí, že tam jsou podobné metody, no. Ten pak můžeme třeba dát řeč, když jak udržujete konzistence mezi kontexty, když změním cenu, cenu produktu, jak se změní. Jo. No tak je to tak, že prostě když změním cenu produktu, takhle, máme samostatnou službu na to, že vlastně máme všechny produkty máme primárně v SAPu. Nějaký jiný jsou databázy a teoreticky můžou být ještě úplně nějaký jiný někde jinde. A máme prostě službu na to, která odchytává, která se umí napojit na ty různý zdroje a potom prostě se naše data těch produktů uloží do databáze a pouští nějaký event. Pak na to může kdokoliv reagovat, takže jeden, kdo na to reaguje, je třeba Elastic, který to chce indexovat. Jsou to prostě nějaký eventy. Do jaké jsou to ukládat ty košíky? No, máme na to prostě službu košíka a to se ukládá na to variantu, no. No, jo. No jasně, no tak jako zaprvení se web, produkty tam nebudou, je tam prostě timeout, na produkty je tam timeout a prostě jsou tam asi dvě složeny a když prostě, když tam Microsoft dopadne, tak dopadnou z produktů, no. Už se to stalo. Ne, neskončí, no. Nebo nemělo by, no, tak jako, nevím. Se to prostě nikdo nebude. Co budeš dát na produkty, tak nemáte se auto, košíku. Můžeš, tak to je pravda. Ale košík funguje. Ne, tak jako jasně, myslím si, že prostě je to spíš, že jsou tam nějaký timeouty a proto si tam něco zobrazí, ale to prostě není stav, jako, do kterého se chce dostat. No. To asi možná ani nemá smysl ošetřovat, no. Tak si ukážeš pod stovku nebo bez produktu už jedno, no, to je pravda. Dobrý, ale proto máš ty košíky, kde máš jako uložený ty IDčka těch věcí a jak mají ty produkty najednou, tak jeho se všichni mají, že jo? Takže jako... No ale to tam nechají no. No tak když to bude třeba jako rychle upravený, tak ne, víš. A bojí zmizet. A ty košíky jsou tam nějakou rybu, že jo? Takže pak se vrátíš, pak se připojíš znovu doma a máš ho tam prostě, no. A kdo to udělá? Ale udělají to lidi, že jo, když si to něco koupit. Já nevím. Není problém s rychlostí předohrávání not ORM přístupu? Jakože by ORM mělo být jako rychlejší, nebo? To tomu to nechápu. Jako není, no. Není problém s rychlostí. Ne, jako, nevím, co na to říct. Jak řeším se závislostí mikroservice mezi sebou, nasazení změny jedné vežou, nasazení změny na druhou. To jsem říkal, to jsou ty verze, no. Ale zároveň jako jako řešíme to, že protože to nevyžaduje. Že, jako, když nasadím jednou, tak to nevyžaduje, že změním druhou. Prostě je to nová verze a až prostě někdo bude chtít tu novou verzi, tak ji použije. To stará tam furt je. Ale jako když přemýšlíme nad tím napsat nějaký prostě takový communication bus, že to jako nemáme, kdy vlastně každá servisa propaduje nějaký eventy prostě na nějakou jakoby sběrnici takovou, to může být implementovaný třeba v Revitu, že jo, a potom každá další super může prostě reagovat na změny jiný, no. Zatím to bude jako mezi sebou, takže ještě se na to musíme rozhodnout. Ještě tak poslední dotaz jenom, jestli. Když ještě ten vybojení, jako se nasazování, tak jako ještě kompatibilitu databázu, prostě ten prostě nasadíš, no to je... Ale každá super má svoji databázi prostě. To není tam jedna ta databáze. Každá má svoji databázi, každá má svýho usera a prostě jakoby nesmí být stav, kde máš jako víc služeb a jednu databázi. Jako já, to je prostě špatně. No. Prostě pak, to pak budeš problém. No. Když je důležitě to košíka, tak se to vždycky jako píše na další server. Pošli se chce na mikrosajtu, tak se to prostě nějaký server a všechno si skopíruješ. No skopíruješ, prostě potřebuješ.
něco přidat do košíku, tak tam předáš, ten, ta služba se to někam uloží a jiná služba, která potřebuje se zase do košíku vytáhnout, se tady tý služby zeptá, že jo. Takže jako nikam se nic úplně nepodíruje. Ale jako by, jo, tohle je docela dobrá otázka, protože prostě je to tak, že každá služba musí mít podělenou databázi a když, kdyby to jedna změnila v tý druhý jako pod rukama, tak to přestane fungovat, no to je jasný. Tak to jsem zvedl, že jako to tam ještě, jako ale jako, ještě to nejsme úplně jako, když to řeknu upřímně, to nemáme úplně... To nevadí to, to je aktuálně, ale prostě je to těžké, jako všeobecný problém. Musí to být oddělený ty věci, no. Tak jo, tak díky moc.